Ahoj, ahoj, tady Groldir a Martin. A Ahoj, ahoj. teďka vám ukážeme jednu věc, a to je Rust, experimentální verze. My jsme dřív hráli samozřejmě tu sérii Rust, tu klasickou, taky samozřejmě alfa verzi, ale tohle je úplně přepracovaná verze. A rádi bych vám ukázali, jaké jsou tady možnosti, jak to vypadá, v čem to je jiné a tak dále. Vidím, že tamhle nám spadl drop, tak se tam, Martine, vydáme, pojď. Před chvílí jsme měli štěstí na jeden drop, tak proto mám zbraň. Takže bylo takový štěstí. On je to experimentál, tady ty dropy padají docela hodně, jo, takže ono... Velice, to... velice často, no, asi každých na 10 minut, nebo to, že jsme se... přičetli na nějaký server, jsme se na to napojili. A je, co je tady do velko, superová novinka, že může se jít do vody a plavat. Jenom ano. Nějakou, ale zase jenom nějakou omezenou dobu, no. No, je to dobrý, ale že se aspoň neutopíš hned. Hmm. Ej, co je? Jak jsi to vzal? Jo. Jak jsi to vzal? Musíš do toho bouchnout, na? Aha. Ty. Hodím ti, co to tam bylo. On totiž přímo v originálním nastavení vanilla serveru nefungují ty dropy. On, my jsme proto šli na modifikovaný ne, server. Počkej, neber to. Který nám umožňuje teleportovat se na sebe a jsou tady funkční ty dropy. Aha, bouchačka, jasně. Dej mi náboje. Jo, už je tady máš. Tak, začal bych s tím, že bychom si někde postavili nějaký malinký baráček, aby jsme ukázali, ale jak jsme byli na tom místě, tak to bylo dobrý místo, by tam byly stromy a kameny. Postojíme, no, tady na pláži. Jenom pro ukázku bych ukázal jenom, jaká tady byla změna ve stavení a takhle. Tady, Martine. Jo, myslím si, že tady to je hodně lepší stavení, co se týče, kromě toho normálního Rustu, jak jsme hráli to Legacy, tak myslím, že tady je stavení lepší než v tom předchozím. To určitě, stavení je tady perfektní, to se mi tady líbí. My se dostaneme ke všem věcem, co se nám tady líbí, co se nám tady nelíbí. Ale co postavit tady, jak máš tu skálu, tak tam je mezera, co postavit barák mezi tím? No, je tady jedna věc, že už si nemusíme dělat starosti s tím, že musí být kolem skály, aby nám ochránila stavbu. Jo, to je fakt vlastně. Já se mluvám. Skále, je tam nějaký místo, jestli to půjde. Je stále pořád ještě trochu nachcípaný, takže není to úplně 100%. Jo, ty myslíš tady, jo, v té... Dobře, tak tam... tady když projdu... Kudy jsi tam vyskočil? Ty vole, tak ty, jo, tak už jsem tam. Ne, já bych to ve skále vůbec nestavil. Ale tady to je úplně nějaký zabagovaný úplně. Já vím, že jo, hele, postavil to na pláži normálně. Normálně na pláži. Tak to je hustý. Protože tady už se nemusíte stavět pilary kolem vašich sídel. Jednoduše kolem vašeho sídla. Jednoduše. Já nemůžu ven. Nelze stavět. Nemůžeš ven? Vůbec. Tak proč tam lezeš do hladu? Aspoň ukážem, jak funguje drop. Teda drop, kecan drop, teleport. Teleport, takhle. Ano, já dám TPA. Prostě během 5 sekund také se na sebe krásně portnete. To je super, odpadá to hledání tady po té mapě, no, takže je tady. Tady už jsme tady u sebe, takže to je fakt super. Pro stavění. Potřebujete plánek a tam si volíte pravým klikem všechny věci, co chcete jakoby stavět. Jo, když tady dáme foundation, tak si můžete stavit foundationy. Dáme tady třeba jeden, dva. Je taky přehlednější. Tři. Jeden. Dva. Počkej, jak to děláš? Tři. Uděláme kosku, udělej ještě také tři vedle se tady. Na téhle straně. Jo, jasně. Tři. Jo. Já udělám stěny. Udělej stěny. A tady mě prostě udělá... Ne, já jsem to udělal postavit. Dej ty remove modem. Nedělej to přes ten, dej ty remove mod, abys dostal zpátky materiál. Jo. No. Takže napíšu normálně jako předlišický remove. Jako když to bylo u starého Rustu, přesně tak. Já musím se sekerou. To nejde. Ukáž, já to zkusím, jo. Zkus to. Remove. A ono to nevadí, jo? To ne... A, už to šlo. No, to je jedno. Ono, stejně jak tu tam stěnu dělat budu. A co je hodně výhoda, v předešlém Rustu vlastně nebyly absolutně využitý kameny. A tady vlastně se dají udělat z kamenné stěny, tady názorně ukážu tady na té stěně. Když si dáte stone wall, aha, já nemám kameny. Nemáme kameny. Jo, vlastně nejdřív musí být hotový, tady máte řádek, jak to je hotový, protože se to dodělává ta stěna.
tady můžete jít. A když si najedete na, že tady vám odečetlo v minus 200 kamenů a to, a udělá se, aspoň se využijou ty kameny, takže se udělá kamenná stěna, že se to jako upgradeuje, že má větší odolnost. No, to takhle dodělám. Dobrý, no, já tady zatím postavím. A teď můžete vidět prostě obyčejná kamenná stěna, ukážu to zvenku, aby to šlo dobře hezky vidět. To je takováhle krásná stěna, kamenná, vypadá to úplně fakt suprově pěkně hezky. Moc se mi to líbí. Udělám dveře, ať se udělám. Jo, já ještě udělám tu skříň s nářadím. To je vlastně to, co vám přiřadí tu stavbu k vám. Dokud tam nemáte tady tu skříň s nářadím, tak to není v podstatě vaše ta stavba. A může kdokoliv stavět kolem dokola. Já když tady dám teďka tu skříň, dám ji třeba, já nevím, sem ji třeba někam dám, to je jedno teďka. Udělám rovnou i metalové dveře, ať to mám trošku zabezpečené. Teďka nemůže stavět nikdo jiný. Já bych to udělal takhle hezky, jo? To můžeme schovat třeba tady musí, každý musí přijít a dát si plus. Tady se přidat jakoby k těm lidem, co můžou stavět tady v té budově. Jo? Nevýhoda. Dej Ečko na to a dej plus, autorize. Nevýhoda, to je hlavní nevýhoda, co se mi nejvíc nelíbí na tomto serveru, je ovšem to, když vám někdo se dostane do budovy a přijde k té skříni, tak se autorizuje automaticky a může si pak dělat s tou stavbou, co bude chtít. Bourat dveře, bourat stěny, absolutně cokoliv. Takže ta skříň vám sice umožní to, že nemůže nikdo, když se podíváte, stavět kolem budovy. Stále můžu stavět já, to znamená, že nikdo jiný stavět nemůže. Okruh 50 metrů. Jo. Mhm. Jo, aha. Hele, a co se zase mě líbí, když si dám takhle to hlavní menu, tak vidíte samozřejmě toho tu svoji postavu, tady máte ty okýnka na brnění a takhle. No, takhle. A vlastně tady máte to hezký menu na to craftění, to se mi líbí hodně. Ale co se mi hodně líbí, tak je tady, že si můžete zakodovat zámek, že si musíte zvlášť vyrobit zámek. A my si uděláme ten lepší kódový zámek na kód. Takže to takhle zavřu. A dám si tam ten. Šup. Aha, jsem blbec. Tak, máme tady zakódované dveře. A... Takže to můžeme otevírat jenom my. Jenom my dva. Ale když otevřeš, jakoby unlockneš tady tu klávesnici, tak tam můžeš dokoliv to otevřít. Když to zase zamčeš ty dveře, tak samozřejmě jenom ten, kdo má ten kód. Jo, vlastně taky. Vlastně se dělá jenom takhle, z toho odemkne a zase zamkne. Jdem rychle něco natěžit. A koukej, jak vypadají zvenku takhle ty. Ten metal, kamenej, to se mi strašně moc líbí. Zevnitř máte prostě takhle obyčejný ten, ale zvenku to vypadá úplně suprově. Takže upgradenu rovnou takhle všechny. Protože to vypadá to parádně, vypadá to fakt krásně, když je to teďka ty stavby, jo, se upgradeovat. To craftění, to jako také to craftění, to se mi fakt moc líbí. To se povedlo, no, to je dobrý. To se mi opravdu líbí. A vlastně dá se udělat i foundation. Ten takhle. Aby to mělo větší odolnost, lepší, jakože aby byl prostě lepší, upgradeovalo se to. Takhle udělat krásně. A aspoň je to lepší než v minulém tom Legacy, že se aspoň využijou ty kameny, se využijou. To ale tady udělám, cože? To rozhodně, no, jako je to dobrý, že se využijí i ty šutry. Mm-hmm. Tam se jich množilo hodně. To jo, no. Graficky se mi to líbí, na výrobu, co je tady, když se podíváme na ten crafting, tak je to rozdělené do několika oblastí, tady do toho výrobě, toho domu, kde jsou ty kódované zámky, stavební plán, to si můžete vycraftit z toho papíru, to je ten plán, ze kterého potom budujete ten dům. Mm-hmm. Potom tam jsou nějaké tady, jo, tábořiště, ohniště a na vybavení toho domu, materiály, na přetvoření a oblečení. Jo, je tady docela oblečení hodně. Já už se, tady můžete vidět, že jsem si už vyrobil zelený tričko obyčejný. Je tady velký výběr toho oblečení. Nářadí pak tady je. Máme tady
Lékárničky. Jídlo zatím tady není nic, to se teprve asi přidá. A Jídlo mám. tady jsou zbraně. Zbraně a náboje potom se dělají. Jo, těch zbraní, když se podíváte, tak tady není až jakoby tolik. Je tady Thompson, revolver, opakovací puška, ekopistole, EOKA pistole, to je nějaká, to je ta křesadla. Položil jsi sleeping bag? Nepoložil ještě. Nůž, můžete teďka nožem někoho kuchnout, oštěpem. Jo, takže těch možností, jak tady bylo vlastně u toho rastu klasického, tak tady není jich tolik, jo, těch zbraní. Mm-hmm. Ale zatím to jako, zatím to stačí, jo, to je celá v pohodě. Jo, určitě, jako je to fakt super. Já si ale musím vymyslet, nějak vymyslet schody. Takhle bych vymyslel schody. A tady vlastně, jak jsme se minule bavili, ten velký blok, takhle. Uh-huh. A na to se vlastně položí takhle krásně další schody, což je úplně suprový, když se na to také podíváte, vypadá to úplně pecka, moc se mi to líbí. A jenom teď budu pomoci zase, ten dělá střih kvůli tomu heslu zase tady. Zatím jsme udělal bych ještě jedno patro, jenom. Jo, schody musíme, ale kámo, počkej, musíme. Já udělám jinak ty schody. Musím udělat tady ještě další to rozšíření té stavby, aby se sem vešly schody. Ne, tak to bude suprový nebude, takhle. Nebude to suprový, musíme udělat tady ještě, ne, počkej. Ježišmarja, ty jsem to ne, asi... Ne, to se tady udělal blbě, ale musíme to udělat totiž ještě dál tu stavbu tady rozšířit, aby se dalo ty schody dobudovat. Ne, takhle to je právě dobrý. Není to tak dobrý, je to tak blbě to tam je udělaný. Jak to? To hned ukážu. Jak ty schody chceš teďka navázat, když tam máš takhle? Ne, to je to právě takhle do toho jednoho patra, pak udělám další tady na té straně. No ne, kde? Ty jsi mě blbě pochopil. Jako, počkej, toto tady rozbijeme. Zbož to prosím, já jsem to udělal špatně tady ten. Tady se můžete podívat prostě na tu přírodu, to je fakt parádní, ta pláž, ta se mi hrozně líbí. No, ale takhle se blbě chodí, to hele, musí být krásně okay. Navázat. Když půjdeme takhle, tak udělat jakoby a tady další. No ne, ale to je škaredý, tyjo, takhle to blbě naváže ty schody. To musí normálně schodiště hezký, tyjo. Tak jo, jak chceš, no. Normálně dám tady plný blok. Jak myslíš? Počkej, big blok, jo. Já zatím upgradeuju. Aha, oni nejdou upgradeovat to, schody. Schody asi neupgradeuješ, no. To je škoda. Big blok, a teďka, jo, musím udělat tady toto. Tak já teda upgradeuju trest. Počkej, pilar. Já nikam nejdu, nevím, počkej. Pilar. Tak. Aha, ty logo, to je blbý. Není to blbý, je to dobrý, jen potřebuji udělat ne, pilar. Ne, ale že tady to nejde upgradeovat na kameny, víš tady to, ty bloky. To asi ne, no. No, jestli se to, až se to dodělá možná z toho. Možná jo, no. Já potřebuji tam načižit nějaký dřevo. Já nějaký mám, jestli chceš. Dobrý, já to natěžím rychle. Kámo, nejde to. No počkej, jestli se z toho udělá celá stěna, zkusíme to také dodělat. Tak. Nejde to, bude to takhle ošklivý to, ale to nevadí. Máme to muset přežít. Tak. Ale když se pomůžete, já vám to ukážu také z větší dálky. Prostě zdál, takhle to vypadá ten barák, úplně krásně, luxusně kamenej. Ještě teda upgradenu tady to. Tady už konečně pilary plní funkci pilarů, tyjo. Jakou mají plnit. Na co děláš pilar? No, abych se dostal přes ten vchod. Abych přemostil ten vchod, rozumíš? Jo, takhle to myslíš. A tady už zase udělám normálně. Udělej taky úplně stejný tady to, no přímo. Tady. Aha, to je ještě blbý, to je ještě blbější, kámo. Protože koky tady to bude mít každý stěna, ne. Tady jsou bloky. Tak to se nevadí, to je stěna, to je v pohodě. To je blbý. Když máš nějaký dřevo, tak mi ho hoď. Mám dřevo a dej tam bloky, ale.
Mám 55 tisíc dřeva, ty vole. A co když dám místo bloku tady stěnu? Jo, dám místo bloku stěnu, bude to lepší. A jak tam dáš pak ty schody? Přes ten. Tak to tak udělej, no. Dám dobře, tady to, potřebuji nějaký dřevo, jestli máš. Jo, já ti tady hodím náchytej. Hoď. Ops. Teď jsem ti dal hodně dřeva. To je dobře. No vidíš, já tady udělám totiž toto. Takhle. A tady tu stěnu dám pryč. Jakou? Ne, nedávej pryč, jak bych to udělal právě tady. Úplně jako jo, že bys to chtěl udělat jako vchod, jo? Mhm. OK, tak to tam můžeš udělat, tam udělej. Já? Tak to je jedno, udělám já. A zavírej. A tady nemáme komáry. Kdo by nám tam vlezl? Komáři jedině, tak no. No právě. No, tak je to. Tady se hodí ještě teda další vchod. Jo, já to teda takhle krásně všechno upgradeuju. Udělám tady místo tebe dveře, když jsi nejsi schopný je tam udělat. Želej tam dveře. No a teď ti ukážu, jak si dělají schody a ne, jak ty děláš ty škaredě. Ale prosím tě. Musí trošku vypadat, ale... Jasně, jasně, ne, já tě chápu. Ty děláš úplně tak škaredě, dívej se, ti ukážu, jak se krásně dělají schody. Jo, já ještě musím udělat ten kódový zámek zase na poslední dveře, co budeme mít. Takže zase... nic moc, ten pilar tam je úplně k prdu. Je takhle akra ošklivej, také ze předu. Viděl jsi to? Ne, teďka mi dej to... ten pilar pryč. Moment. No ty jsi to vyřešil teda. No to víš, že jo. Teda bude hnus. Dej pryč ten pilar, pojď sem a dej pryč ten pilar. Který? Jo, aha. Aha. To je nehnusné jako. Je. Yeah. Co se to stalo? No musel jsem zbořit i to. Ups. Proč to zbořil? Zbořili to, co jsem nechtěl, no. A je to, že tady to je takhle, tady to, co? Takhle hnusně zvenku. A zase to je zevnitř, já to nechápu. Nevím, to se potom to... To asi podle... Aha. No počkej, jak jsi to tam měl předtím, ty vole. To záleží, z jaké strany postavíš tu zeď. Tohle když zbourám a postavím teďka zeď tady. Počkej, já to a postavím ti takhle posvítím. Postavím ji odkud? Musíš jakoby zevnitř asi. Takhle. A zevnitř to upgradeovat. Počkej, počkej, vypadá zevnitř ta zeď. No pojď, stejně. Pojď dovnitř. Vypadá stejně? Ne. Ne. Aha, takže už chápu, jak se staví zdi. Takže ty musíš stavět jakoby zevnitř, dívej se. No teď když to upgradeuješ, ne, tak kam ne, nic neupgradeuji teďka. Teďka tady udělám remove a postavím tu zeď zevnitř a bude vypadat jinak. Bude vypadat tak, jak má. Dívej se, zevnitř takhle a zvenku roubenka. Jo, chápu, no. Takže ale teď, když to chci upgradeovat na ten kamenej... Tak bude kámen hezký, jakoby zvenku vypadat kamenej. Yeah. Jo. Tak já to také trošku urychlím. Tak. No. A jdem se na tu krasavici podívat ven. Vidíš to? Vypadá to takže tam jde o to, odkud postavíš tu zeď, z jakého směru. Takže tam, kde chceš mít vnitřek, tak to musíš, jakoby, čelem k tobě bude vždycky vnitřek, což je jasný. Mm. Což jsem postavili tady třeba špatně u těch dveří a u toho. Takže tady... Má to zbourat? Jo, jo, ještě tady to a ty dveře necháme takhle, okay. Aby to bylo odlišný. Pojď svítit teda. Mm-hmm. A dveře teda nechat? Dveře takhle nech, aspoň to bude to. Nebo ne? Jo, nech to takhle, to bude dobrý, okay, to bude okay. Odlišný takový. Dobře, tak tam postav teda zeď a tak, že ji budeš stavět jakoby zevnitř. Zevnitř. Tak posviť. Jo. Takhle. Tak teda, proč mi to zasíná. Vidíš to? Jo, super. Super. Mhm. Super, tak já to rovnou upgradenu na to, na ten kámen.
Tak. No super, to je hned jiné dveře. Dáme teda, asi musím udělat další zámek, že? Dej zámek a dej tam 1, 2, 3, 4 heslo. Pak to změníme potom, ať to nemusíme zastavovat. OK. Aha, počkej, sorry, dobrý. Tak dám tam obyčejně 1, 2, 3, 4. A pak se to... Jo, pak to změníme. Za kamerou se to změní. To už nikoho nějak potom neto. Tak. Asi bych dodělal to druhý patro, ne? Nebo ne? Jo. Hlavně, že víme teda, jak teďka stavět ty zdi konečně. Jo, jo. To je jako... To jsou... Zevnitř to sice nevypadá úplně nejhezčejc, ale zvenku to... No, když to pak uděláš na metalák, jo, tak jako proč ne? Tak super. Udělal, jo. Počkej, a tady bych udělal třeba tajnou místnost, takhle tady ve prostřed nebo něco. Tak. Teďka. No každopádně já zatím udělám teda pec. Tady tma, už by se rozsvítilo. He, lucerna, jde udělat i lucerna, ty logo, to je dobrý. No. Potřebujeme ale nekvalitní palivo. Tak to uděláme také dvakrát. A uděláme jednu pec, udělám a aha, já potřebuji víc toho. To... Ne, do... Proč já udělal omylem tu skříň s nářadím, sakra. Další, jo. Omylem jsem ji taky tady zavěděl. Tak dej remove, jí rozmladí na to. Ne, já jsem mi nedal, já jsem ji jenom omylem vykraftil. Aha, aha. Máš látku? Jednu látku? Mám, dám ti látku. Pojď mi prosím tě jednu látku. 26 jich tady máš na... Proč to nejde? Musíš no, opustit ven. Já vím, že jo, no a co se mi taky nelíbí, moment. Já tady ještě zkusím to. Máš klacek v ruce. Proč to nejde? To nejde odhodit. Musíš jakoby... Jo, opustit, jo, jasně, už to jo, no. Ono je tady taky se mi nelíbí, že prostě jak se přetahují věci, to je tak zdlouhavý a nakliknutí toho počtu, kolik chcete, to je taky takový divoký. Jo, třeba jedno dřevo, tak musím sjet myší tady dolů, ať mi to ukáže jedno dřevo. Když si plný počet, tak musím zase trefit úplně nahoru, přemístit celý inventář. Takže nejčastěji se přemístuje celý vlastně stack dřeva, ale nepomůže jen tak přehazovat, ale musí se najít až nahoru a pak ho celý vlastně přetáhnout, ten stack. Když to děláte, jak jste byli zvyklí, tak chytnete stack, přetáhnete a už ho máte rozdělený. Jo, už je to jako k ničemu. To taky není moc domýšlený. No, je to takový divný, no. Tak, zapalím pec. A vykraftil jsem lucernu, což si můžete krásně takhle... Já to vypadá dobře ta pec, ale to vypadá dobře. A koukej, šup. No, mohli bychom tady trošku rozsvítit, že? Ten, hele, tu stav... udělal jsem lucernu takhle. Skvělé. Ukáž. To vypadá dobrá. Jde ještě jednu nahoru tady, na stavbu. No na to asi nemám už, ale počkej, já se podívám, jestli na to mám, na to už nemám to nekvalitní palivo, ale můžu ho udělat, vydrž. Mm-hmm. Jak já ho udělám? Jo, jo. Udělám rovnou i tu lucernu. A udělám ji takhle tady nahoře, když tak mi si mi tady trošku posvítíš, prosím tě, abych ji postavil dobře. Jo, jasně, hned. By to nějak bylo, udělám se, tady, tak přesně tady by měla být. Mm-hmm. Tak. Jo, super. Svítíme ji. A dodělej ten barák, proč to nemáš dodělaný? Budu dodělávat, dívej se, já jsem na to neviděl. Ano, počkej, já to dodělám. Ježišmarja, já jsem, no, jak to, že se mi to udělalo? Udělal to špatně. Teď jsem to udělal zevnitř. Koukej, já to udělám počkej, zevnitř. Tak to udělej zvenku. Jaj. Já to zničím. Jo, a teď mi to najednou jde zvenku. Předtím to bylo, tady to mi taky udělalo obráceně, tak já to nechápu. Moment. Tak to nedělej, moment. No. Jo, tady mi to udělalo dobře. Udělalo mi to špatně akorát. Tak já to zkusím, jestli to udělá. Ne, tak tady, musíš stát k tomu čelem. Ne, když to prostě nešlo taky. Jo, už mi to jde, už to mi jde. Zbož tady tu, jak jsi postavil ty. Jo. Remove mode. Deaktivovaný. Čekám na tebe, dobrý, já to tam také postavím a už to funguje všechno v pohodě. Aha, to je zajímavý. Mhm.
Tady tam je nejde zase, to musíš asi zevnitř. Já to zničím. Tyhle z ty dvě v rohu, musíš, počkej. Já půjdu zpátky nahoru. Jo, tady tam mi šla a tam mi taky šla, dobrý. Super. A vidíš, tady ty schody takhle prostě pěkně navazují, je to docela dobrý. Jo, dobře. A já tady ještě dám jednu věc, že dívej se, zadělám tu skříň, ať není vůbec vidět. Jo, klidně můžeš. Zastavíme ji stěnou. Jo, super. Upgradeujeme to, to se upgradeuje tady tou palicí. A vlastně tím se to i urychluje, když do toho mlátíte tou palicí, když se to také vyrábí, když načítá ten proužek, tak když se to také mlátíte, tak ono se to zrychlí docela o dost, že to máte rychlejší postavení. Vždycky o stovku to hodí víc, no. To je docela užitečný. To je dobrý, no, to se hodí. Já to takhle všecko upgradenu. Tady tu skříně potřeba zajistit opravdu dobře, protože tam opravdu, jak se někdo přidá, tak jste v háji, no. Je zlé, no. Tak, zlé. Tady bych to už možná zakončil, ne? Nebo? Jo, určitě, můžem tady počkej, to zatím... Počkej, ale mi tady pak... Jo, tady udělám teda stěny, už kolem dokola. Jo. A uzavřel bych to střechou už, no. A ty stěny pak uzavřít přesně tak. Ne, proč jsem to udělal tady blbě, ty jo? Musíš čelem právě, musíš být úplně k tomu přeto. Jo. Tak počkej, já ti udělám... jakoby... Ne, podlahu. Zase ne. To je divný. Já ti udělám také ne. Podlahu. Zas to nejde. Já ale na to nevím, já nevidím, kam to dávám. Tady budu muset být taky, hele. To šlo. Tak, tady no, podlaha bude, jo, počkej, no, a tady už ne, no. Ale tady musím dělat stěny, abych to nějak za to. Takže tady udělám taky krásně stěny. Ani nevadí, že jsou tak... No, ale mě to vadí, že to je takové. Co? Ne, nevadí to. Tady to vlastně bude taková, můžu udělat třeba takovou tajnou místnost takhle, tady to. Uh-huh. Tady udělám doorway tady. Jo. A udělat třeba tady můžeme mít sklad takhle, uh-huh. Třeba. Jako on by to chtěl mít větší samozřejmě, jo, ten základ, ať se dá trošičku tady stavět ten... No, ale... to bych nějak teď neřešil. Ale to nevadí, jako, to jen tak... To můžeme dělat třeba za kamerou. Přesně tak. Prostě aby lidi viděli, jak se to staví a takhle. Učil tady toho videa je prostě jenom ukázka tady těch, tady toho rastu, no. No a v příštím díle třeba můžeme jít třeba nalovit, jak se loví zvířata, nebo třeba když někoho potkáme nějakého člověka. A zabijí ho zbraň, jakou zbraň, co si vykraftíme. Jo, mohli bychom někoho zabít, to je pravda. Někoho zabít, to se vždycky... Ty jo, no, tak doufám, že mi to... Jo, paráda, tady už ti zdi to dělá dobře. Jo, tak já udělám ještě jednu lucernu, ať máme i tady krásně. Jo, ještě jsem by to chtělo, přesně tak. Nebo i myslím ne, všechno. Ne, tady zas špatně, ty. A co je dobrý, že tady vlastně nepotřebujete ani workbench, to je prostě parádní, že si nemusíte to. Lucerna, nekvalitní palivo potřebuji víc, jo, potřebuji ještě trochu. Tak vyrobíme. Ne, proč to nejde? Tak, udělám čtyřkou takhle krásně, šup, proč to nejde? Ty potvoro, tak, šup a máme světlo tady. Paráda, ale tady to máme takový tmavší, no to nevadí, tak když máme, tady máme světlo, tady máme taky tu lucernu, tak si myslím, že v noci je to v pohodě tady takhle, tady máme tmu, ale tady na té straně tady takhle, tak by se šikla udělat ještě jedna, tak jsem, stejně jsem do nocen udělat ještě jednu. Kámo, ještě ty stěny teda, no to musíme nějak udělat, tam ty. Jaký? No a tam ty stěny nahoře se mi nedaří udělat ty tři. Tak je vidět zvenku. Ty pěkno, to už je vysoko docela. Ale já to zkusím ještě od... Sice nevypadá nejlíp tady to světlo, ale máme tady krásně světlo. Ne. A to je co nejdůležitější. Tak to zkusím udělat já třeba. Zkus to, no určitě. Stěnu? No taky ne. Ne. Taky ne. Je to nějaký posraný. To prostě, hele víš co, tak já už vím proč to, ne počkej. Ne, tak je to ne, tady to ne, já tam potřebuju dát ten, počkej,
Tady to je dobrý takhle ty já stěny. Já vím, že já tam potřebuji dát ten tady strop, abych to mohl dodělat tu stěnu pěknou. Ale jak tam pak budem procházet tady? To zbourám, já teďka dodatečně, to je lešení zatím. Protože když mám tady, když jsem v té úrovni stejné, tak to ty stěny dělá pěkný. Jakoby správně. Jo takhle, aha, no, tak to jsem ani nevěděl, ty logo. Ne, teďka mi to třeba nejde. Ale... taky to na tom jakoby záleží, no. Vidíš to? Jo. Jo, takhle, aha. Ale jak to udělám no, tady, to teda nevím. Snaž se. Ne. Já teda zkusím nějak tady vyupgradeovat tady ty stěny, ať to máme komplet celý hezký. Hop, skoč tam ty ňoumo, tady. Stone. Zase stone. A zase stone. A tady to nepůjde. Ale co ještě uděláme? Uděláme si takhle hezky. Ať máme krásnou podlahu i kamenou. Ať to máme. Komplet celý hezký. Ještě stejně musím tady. Stone. Už to nejde. Metal. Já můžu dělat i metal. To jsem ani nevěděl, hele. Co jsi tady provedl? Potřeboval jsem tady trošku. A uděláš tady ty schody? No. A super. Všechno metal taky budeme gridovat, no. To jako... Koukej, hele, já to s vámi zkusím. Zkus, metal. Hele. Tak to je brutál. Uděláme metalák. Ty krása, a na to potřebujeme hrozně moc metal fragmentů. Nevadí, to natěžíme na metal, raz, dva. Ty bláho, tak to je super. Ale víš co, napřed uděláme si ty metalový nářadí natěžení nějaký lepší. Jo, určitě. Což znamená ten... Ty krás. Sekeru. Potřebujeme sekeru, potřebuju... Nemáš 50 fragmentů? Mám 1500. Tak mi hoď metal fragmenty. Ne, počkej, já udělám z toho... Udělám, no asi jo, asi sekeru, to je asi nejlepší. Já zkusím ale udělat tu lepší, tu záchranná sekera. Ale ta je blbá, ta má hrozně pomalý... Užitečné pro získání surovin. Ta má ale hrozně pomalý údery, ale zkus to, když mi hoď taky 250 těch kovových těch, udělat těch zkusím. Fragmentů. Udělat obyčejnou sekeru. Chceš taky tu obyčejnou sekeru? No udělej mi taky obyčejnou a udělej mi tu záchranou. Testoval jsem cepín, ten je úplně na nic, jako jo, ten krumpáč. Jo. Testoval jsem krumpáč, taky klasický, taky úplně k ničemu. Ale už tady mám normálně ukázanou. Velká lékárnička, lékařská stříkačka a obvaz. Mm-hmm. Jídlo nic. Hele, EOK pistole můžu udělat, pumpovací brokovnici můžu dělat, Thompsona můžu vyrobit. Oště, dřevěný oště, revolver, koštěný lovecký luk. Hele, můžu udělat nějakou pistoli, chceš, vlastně my máme revolver. Máme. Tak já ti hodím tadyto. Upustit. No, tady máš ty věci, rychle vem si to, než to zmizí. Jo. A krásně nám akorát začíná den, takže bych to zkusil jít natěžit, jak to s tím jde. Půjdem těžit, no. Jo. Oj, že ty vole, ta vypadá, a to metalový musíme udělat, to vypadá úplně luxusně. Ještě nám tady chybí dveře. Tak jdem těžit. Tak, tady zatím dáme. Vypadá to moc hezky ten barák takhle. Uh-huh. Fakt se mi to líbí, oproti předchozímu rastu se to oddělání toho baráku moc, fakt se jo, mi to moc líbí. To rozhodně, ta tvorba toho baráku je tady v tom rastu úplně perfektní. Tak zkusíme najít dřevo, jak to jde. Jo. Je to po 185. A dělá takovej divnej zvuk tata. Jo. A když to porovnáš se sekerou obyčejnou? Jako to tou klasickou sekerou? Tyjo, ten barák vypadá fakt super. Musím říct, zkusit nějaký nejlepší. Víš, co je lepší, jestli je lepší sekera? Víš, já z dálky na ten barák. Hele, ty jsi tam zase udělal ten, jo. Co? Tam, ne, to jsou dveře. To jsem, jo, to vím. Co tam je?
Ne, tam je stěna, ten doorway. Jo, aha. To ještě jo, není metalový. Jo. Tak zkusíme na stromě, jak je tady ta sekera. Otečte, která je lepší, sice, no. Jde sice pomalej takhle, jakože to post, ale jde to post 70, takže máš 2, 3, 4, na 5 ran. Ostaš, zkusím tady. Víš co, počkej, nic do toho, ničeho nemlať, vem si tu lepší. No, já si vezmu obyčejnou. Ale počkej, já dám taky, kolik natěžíme dřeva, jo, na tu jednu tu. Oba dva začít. 50 ran, to je stejně, to je furt 750. Jo, takhle, jo, jasně, jo, ale no jasně. Akrát tady to jde to taky rychleji, když to taky do toho tříská, musím 10x. Jo, 750, jasně. No, a je to 10x a když to dělám tou lepší, tak jenom 5x. Ale na čas, kdo vytěží dřív, víš, jako zkusíme, kdo vytěží dřív, jestli tam s tou, nebo tady s tou, pod nějakýmu stromu. Kde jsou bližší, tak počkej, zůstaň tady u toho stromu. Já jsem tady. A osartujeme a pak kdo bude dřív, tak řekne stop, jo, kdo bude mít vytěženo. Tak už je, tak 3. A vytěženo bude, když ti zmizí strom, jo? Jo, tak 3. Já počkej, jako máš, tu železnou nebo tu lepší? Mám železnou, vem si tu lepší. Jo, tak jo. Já mám tu lepší, tak okej, tak 3, 2, 1, teď. Stop. Úplně stejně, no. Myslím, že jsem tam měl, no je to stejně, jo. Na videu to jde vidět, takže jsem to měl malinko dřív. Jo. Takže ono to je jedno, jestli máš tady tu nebo tady tu. Jo, tak je to jedno, no, pak už na tom nezáleží. Tak já si myslím, co bysme mohli udělat teď? No, potřebujeme ten metal. Jo, metal. Tak musíme najít kameny, a ne dřevo. Kameny byly dole. Tak kameny jsou tamhle. Oh, tam jich je hodně, pojď tam hodně, víš, od baráku napravo. No, tamhle přímo. Tady to video bude trošku něco delší, ale jako myslím si, že to nevadí. Aspoň jsou v tom všechny taky ty informace, co my víme, co známe. Určitě. Já bych to zatím nedělal sérii, když budete chtít, natočíme další video, ale zatím vlastně ukáže maximum, co ta hra nabízí. Jo, víc dalšího už jakoby tady nebude toho obsahu. No jestli to má vůbec cenu, že jo, dělat nějakou sérii, ale když už nějakou sérii, tak si myslím, že by to chtělo najít server, bacha, kde bude víc lidí. Bacha, za tebou, zdrhej. Co je za mnou? Za tebou je vlk. Vlk. Tak ho zabiju, ne? Dobrý, jsem hodně ho taky. Ale já asi možná umřu. Ne, nemůžeš umřít. Já krvácím. Já jsem si pořád nedal ten spacák, tyjo. Nemám nějaký já, typ. Jo. Tady mám obvazy, já vem si obvaz. Máš obvazy? Nemám. Tak na tady, vem si obvaz. A docela by to rychle, už mám na zápaje. Onem, použij ho rychle. Já si tam jdu hodit rychle spacák, jo, zatím, nebo víš co? Já zatím tady vytěžím ten den. Já taky tady něco natěžím a jdu. Jo, potom ještě vyzkoušíme těžení tady, jestli to třeba je rychlejší, víš něco z toho? Mhm. Otestuji zatím to těžení. No je to určitě rychlejší než to normální sekero, co jsem vždycky těžil. Jo? Mhm. Ten damage to dává větší, no a bere to po skoro 40 to bere. To je fakt super. Takže my vlastně potřebujeme jenom ten kovovou rudu, aby jsme udělali ty metal fragmenty a udělali si prostě ten metalový bará. To si myslím, že bude vypadat úplně úžasně, jako fakt, že jo. Právě, mně se nelíbil metalák jakoby se rastu toho, co jsme hráli. Ne, ten byl opravdu taková plechová prostě, hrozná ta. No, přesně, myslím taky ten vlnětej starý, jak by to byl fakt starodávnej, takový ten vlnětej plech. Ano. Dělají dřív střechy, ne, takový ty obyčejný. No, přesně tak. Hele, tady vidím dva kameny vedle sebe, tak bych to zkusil nějak spočítat. Tak já jdu, teda, jako... já jdu za tebou teda moment. Tak já jdu jo, tamhle jsou. Jo, aha, dobrý. Takže já si vezmu tu sekeru klasickou. Jo, a já si vám tu lepší, jakoby. Jo, a zase to odstartujeme. Mhm. Tak okej, okay. Tak já si vám tady ten zase. A co to vedle, takže... Jo. 3, 2, 1, teď. Jako jde to opravdu rychle, tady, ale tady z těch kamenů, to je vlastně stejný jako z obyčejného Legacy Rastu. Jaký máš zbarvení, tady to třeba to, jakoby to do zlata, jakoby. Tak máš víc tý síry, když máš obyčejný ten šedivý, tak máš kameny víc. A když máš takový ten dohnědá, takový ten malinko nahnědlej, tak tam máš tu kovou rudu. Takže on to vlastně to je stejný, jakoby. Uh-huh. Už teďka vidím, že jsi rychlejší teda, jakoby, o dost. Jo? Uh-huh. No já už mám úplně poslední dílek. Právě.
Takže na, tady na ty věci to bude lepší, no. Já teda tak na kámen bude to, určitě no. lepší Titan, tady ta sekira, no. Uh-huh. A ta, no ale už to mám, mám 1000 kamenů, 400 těch. No super, tak jo, mám 14 metafragmentů, což je docela krásný. A co musím zdůraznit, je super, neničí se vám věci. Jo, to je výhoda, no. To je luxus prostě, to je to opravování předchozím to rastu, to... Mě taky to nebavilo to opravování. To, je, vogo, to bylo úplně šílený. Ale tady to je parádní. To si myslím, že udělali dobře vývojáři, že to takhle to... Dáme to pálit. Dáme to pálit, ale uděláme asi ještě... Jo, jestli chcete pálit, je potřeba vždycky oheň uhasit, protože pak se to nepodaří přidat do toho další věci. Uhasit oheň, pak tam teprve přidat vlastně ten, tu rudu. Já tam do toho dám teda ještě... Je pece, pozor. Jo, OK. Tady dám hned vedle toho. Takhle šup. Počkej, tady vezmu jinak jako fragmenty. Na tuhle hru mám jako takový spíš kladnější než záporný jako z to hodnocení. Fakt se mi to líbí, mně se to moc líbí. Mně se líbí grafická stránka, je... ale jinak se mi to zdá jako krok zpět, že tady není toho obsahu tolik jak v tom rastu. Je to sice, je to taková prostě změna no, od toho rastu, toho předchozího docela dost. Takže já jsem spíš skeptický teda vůči tomu, no uvidíme. Samozřejmě je to alfa, je to velice v raném stádii, ale já jsem teda od toho čekal víc tím, že jako ten rast už byl někde, tak tady ty možnosti jsou teda osekaný, no, proti tomu rastu původnímu. Jo, že to, ta grafika mohla zůstat taková, jako jaká je teďka, to je pěkná, ale kdyby nechali ty možnosti z toho starého rastu. Mm-hmm. Jako chápu, co myslíš, no. Nebo víš, co mi tady nejvíc chybí? Ve světě třeba obíháš ten svět a nevidím tady žádný, jakoby cesty, radiační zóny, jakoby stavby. Mm-hmm, to je fakt, máš bedničky. To chybí hodně, no. Lutování bedniček, tohle z toho, jo. Jsi odkázaný čistě na ty dropy. Mm-hmm. Jo, takže to už tady mohlo být, no, dávno. Vypadá, a teď ti musím něco ukázat. Grafika je ale hezká, to se mi líbí. Podívej se na mě. Jo, tak jo, dobrý. Pěkně. A udělám si ještě, jestli budu moc... Podělat radši barák, tyjo. Jo, udělám barák. Než se tady... Ale to, až uděláme to metalový, tak to ti říkám, to bude tak super. Hele, ale tady stěny nejdou udělat tady ty... Z jak kamene. To, že ne? To nejde. Stone? A co na to potřebuješ? Myslím, to nejde udělat. Jak to, že jsem... Že by šli dělat jenom jakože spodek? No. No nejde ani tady, tady to nejde ani tady to nejde. A jak to, že tam to šlo? Že já se tam dostupně podívat, tady to normálně mám. Jde spodek jenom, že? Metal floor mi normálně tady jde udělat. Vidíš? Uh-huh. Tady normálně v klidu udělá metalovou tu. No to je zajímavý. Protože, nebo nevím, jestli to nevím. Jo kámo, no vlastně ne. No, tak to, to je zajímavý. To je hodně zajímavý, vi? Proč nejdou dělat stěny? Ale to nebude asi dodělaný, ale čekal jsem teda, že to bude hodně pěkný, tyjo, když je ten, ta podlaha. Nejde to. A jak tady, tak to je škoda, ale to je škoda. A co jsem si nevšiml teda v craftingu? Tady jo. V craftingu nevidím žádný C4-ky. Čili jak se raiduje baráky, to zatím nikdo taky neví, jak se raiduje tady asi. Jak to, že to nejde? Tady to má je krásně, jde udělat metalový, krásně metalový. No. Tak to já nevím teda. No jdem těžit asi. Jo, ten spacák jsem si chtěl dát někde. Jo. Metalový dveře máme. Hele, tady jde udělat metal floor, tady. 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 A tady. To je divný. To nevadí, uděláme metalový, všechno co půjde. Uděláme všechno, jasně. No je, co půjde, tak myslím, že bych to udělal. Uh-huh. Ale se udělal tady. A tady to nemá krásně, jde? Tak jak to, že to nejde? Metal už sice nemám, ale tak hele, tady asi, se bude na podlahu. Asi nemají dodělaný jakoby ty jiný ty, víš. Ty stěny a to, aby to bylo metalový. Tady si udělám spacák. Tady to jde tak. Já jsem si udělal tady dole.
Já ho mám pod schodama. Ty jsi mi ho zabednil schodama. Aha. Tak ti teda pěkně děkuju. Jsi dobrý teda, no. Ne, ty jsi dobrý, zničí schody, já si dojdu pro ten spacák. Ty krávo. Proč si ho děláš tam? No tak protože si mě nenapadlo, že budeš tak chytrej a uděláš mi tady to. Vidíš? No jo, já ho nevezmu, on nejde vzít. Nejde, no. Tam se zbortili trochu schody tady. No, tak teď, kolik máš látky? Počkej, a když ho zničím takhle? Jo, hele, mám ho. Jo? Tě ho hodím, super, tady je. Pustit. Dělej, no. Tam zpátky schody. Já, moment, já jsem si teďka ten stavěcí plán hodil někam pryč. Musím tady udělat blok. No, ale pálí se to fakt pomalu. Blok. Fakt pomalu se to pálí. Schody. Schody. Tady přidám trošku dřeva. Jo, jdem těžit. A co, ještě musím dělat bedny. Nemáme bedny. Jo, bedničky, tak jo. Aby jsme si trošku, tak já udělám. Udělej bedny, já zatím to těžit. Já udělám velkou jednu. Jo, jo. A nebo víš co, uděláme bedny a šel bych na nějaký lov, něčeho, něco. Určitě, nevím. Určitě. Jo, ale ještě si natěžit, abych se mohl dělat taky aspoň nějaký ty metalový, no vlastně ano. Tak, já jsem tam teda ty všechny ty věci, co mám. Mám prd, jako nemám skoro nic, ale nevadí. Jo, co je tady další věc? Že tady neexistují zásobníky, to je taky docela vychytávka. To Martin zjistil, že jo. Tady není zásobník, ale zbraně to vede přímo z inventáře, takže v pistole můžete střílet de facto tolik, kolik máte nábojí v inventáři, no. Což jako je taky docela... Ale tak aspoň, když prostě jdeš do přestřelky, tak aspoň tě nezdržuje přebíjení. No, to je pravda. No, jako je, to je prostě na tom vidět, tady tohle je krok zpátky. A já si myslím, že až to vyjde, že si myslím, že to na upravě je hodně věcí. Určitě jo, jako to je fakt jako experimentální. Že to je alfa, no, že to je ta alfa, si myslím, že to napravěj. Že asi tak hloupí nebudou jen tak, si myslím. Tak, budu si vedle tebe dát to. Spacák. Čekám, si to vlastně dal, tady do té místnosti, viď? Mhm. Jo. Já si mám takhle. Budeš spát vedle mě, vole, zase budeš chrápat, ty vole. Já rád vedle tebe spím. Ty, parchanty. Tak. Bedna je když tak dole, jsi bys chtěl odevzat, jakože dát nějaký věci? Nechci. A já jdu ven a jdeme něco vymyslet. Já těžím. Hele, já jdu po nějakým, vidím medvěda, tak jdu si jim od medvěda. Já teda jsem si nevzal nic s sebou, já mám jenom sekeru. Vem si bouchačku. Jo. Od čeho je máme? Tady stejně jako víš co, kolik je tady hráčů, tady nikdo není, ne. Ty jo. To zkus zjistit. Schválně jsme si jako vybrali server, no, kde je málo lidí, je tady nebo vůbec. Jeden člověk, no, takže. No, aby jsme to prostě jenom udělali jako ukázku, ukázat to a to. Přesně tak. Ale musím mít náboj. Tak ještě vyzkoušíme, jak se tady střílí. Tak. Dobrá. No, tak střelba tady jako neví. Střelba myslím, že není tak, myslím, že střelba je taková. A nelíbí se mi ty zbraně, jaký jsou udělaný, tam byly takový krásný zbraně a tady jsou takový. Starý, no, starý, taký ten Thompson se mi třeba líbí, prostě stará zbraň udělaná. To střel 0-0 nic, ty jo. Jo, líbí se mi to třeba ta grafika toho sluníčka je parádní třeba. Ale medvěd, teď se tady divím, nespadl ho drop? Viď? No to jo. Tak tady těžím baglýho medvěda. Fakt? Aha. Tak si šetři látku a metal fragmenty na to, na dělání toho oblečení. Jak můžete vidět, já už mám prostě docela slušný oblečení, takhle na začátek. Že to není takový ten naháč, jako jsme začali v minulým rastu, to bylo docela jako vždycky. Jela, nejde. A jak můžete vidět, tak je, když také sundám gatě, že
cenzurovaný přirození. A to se mi moc nelíbí. Vůbec se mi to nelíbí. Říkám, že to je krok zpátky. To bylo první, z čeho jsem byl zklamaný na téhle hře. To mě zamrzelo. Hej, ty zvířata jsou nějaký zalagovaný, tyjo. Úplně buglí. Fakt? Aha. Jako zastřelit ho. Musíš se do něj trefit, no. On ke mně běhá nějak bagerský, tyjo. Ale já krvácím. Já si umřu, kámo. Fakt? No, určitě umřu. Ani nevím, kde seš. Mě kousl mě pes, tyjo, do řití. Odkudy, jakým směrem jsi šel? K těm kamenům. Jakoby doleva, jo? No. Jo, tady se tam podívá. Ty zvířata, a už nekrvácím, ale co to... Au, už zase krvácím. No tak já umřu, tak to nevadí, no. Já tady aspoň vemu toho jelena. No, tak se umřel, takže takhle vypadá smrt. Vám, že aspoň víš, kde. Jasně. A nevím, jako proč se na něj nemůžu trefit úplně. No, vůbec se nejde trefit, že to jsou nějaký prostě buglí. Ne, ono to spíš jde o tu zbraň, víš, jak střílí třeba. To je taky, no. A sakra, jde po mně medvěk, kámo. Jako střílení lukem je tady taky kapitola sama o sobě, ty. Ah, krvácím, ale zabil jsem ho, hajzla. A ne, já asi umřu. Stopět látky, ty bláho, to bude hadru. To už si udělám nějaký lepší oblečení. No jinak na serveru, kde jsme hráli, Rust proběhl Vibe. Vibe. Takže tam začneme od znovu. Pravděpodobně, jestli chcete, napište nám do komentářů, jestli teda chcete ještě hrát Rust. Mhm. Jestli mám začínat znova nebo ne. Jelena, nemůžu trefit za boha tím revolverem. Zkusíme pak vyrobit nějakou lepší zbraň. Já nemůžu najít svoje tělo. Ne, vlk, vlk. No, pes, nebo co to je? No, nenacházím svoje tělo. A zabil jsem je oba dva. Už mě zase ukazuje se ti v chatu, že jsem toto? Jo. Kousl mě vlk zase a končí, tyjo, zabilo mě to. No. Tak ono stejně to je asi tak všechno, co vlastně vám tady ta verze hry může nabídnout. Mm-hmm. Jak vidíte, je toho zatím málo. Takže já bych to pro dnešek ukončil. Mm-hmm. A jestli se zase posune hra do nějaké další fáze, tak bych to natočil zase nějaký video. Aby jsme... Zase umřel. Jo, doma jsem umřel. Takže já se s váma loučím. Jo. A pokud se vám to video teda líbilo, dejte like, dejte odběr a pošlete to kamarádům. Dejte teda do komentářů, jestli chcete, aby jsme začali hrát tedy Rust znovu ten původní na tom serveru po Vipu a my se podle toho zařídíme. Jo. Tak se mějte, ahoj. Ahoj.